O prvním zářijovém víkendu se konal na rybníku Olšovci již 44. ročník závodů motorových člunů. Tentokrát se jednalo o mistrovství světa v kategorii O250 a mistrovství Evropy v kategorii FR1000. V kategorii O500 a OSI400 se jel pouze mezinárodní závod. Vůbec poprvé pořádal závody motorových člunů místní klub vodních sportů Jedovnice. V sobotních prvních rozjížďkách vyhrál v kubatuře FR1000 Němec Peter Heibuch a v kategorii OSI 400 náš Josef Přibyl. Což, jak jsme zjistili až později, stačilo k celkovému vítězství, protože v neděli zasáhla vyšší moc a silný nárazový vítr nedovolil odstartovat žádné jiné kategorii než O500, kterou ovládl pražský závodník Michael Henning. Sobotní mistrovská rozjížďka v kategorii O250 se nedokončila kvůli havárii Mattea Gandolfiho z Itálie a Wayna Turnera z Velké Británie, který musel být po nehodě hospitalizován. V neděli pořadatelé čekali do 17 hodin, zda se vítr neuklidní, aby 250ky odjeli alespoň nějakou rozjížďku, ale bohužel vítr neustál a mistra světa jsme titulovat nemohli. Pořadatelé to hodně mrzelo, protože v kategorii O250 se v Jedovnicích sešlo 21 závodníků ze 14 zemí světa, což nebylo vidět pěknou řádku let. Snad se to Jedovnickému klubu vodních sportů podaří příští rok, kdy budou opět pořádat mistrovství světa a Evropy. Tentokrát v kategorii O350 a O500. Pořadatelé děkují všem, kteří pomohli s přípravami a organizací, a i těm, kteří se i v nepříznivém počasí přišli podívat.